Vítám vás na chatařském kanále, dneska se s váma podělím o to, jak jsem donutil svářečku Magnum 210 Synergy papat svařovací drát z Lidlu. Tak prosím pěkně, pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte mě odměnit lajkem. A pokud se vám líbí videa tady na chatařském kanále, tak si nezapomeňte kliknout odběry. Já už tu svařečku mám delší dobu a za celou tu dobu ji používám pouze na svařování elektrodama a nebyl jsem schopen ještě rozchodit COčko. A když jsem viděl ty svařovací dráty v Lidlu, tak jsem si řekl, že bych to mohl zkusit aspoň tím plněným drátem. Jo, tak jsem si na zkoušku koupil jednu špulku 0,6 v Lidlu, jo, a řekl jsem si, že to vyzkouším. I když moc dobře vím, že ty cívky, co jsou stovkové, mají jinačí vnitřní průměr, jo, jsou pro jiné svářečky, jsou pro ty právě levné lidlovské, které neumí COčko a tak podobně. A tahle ta svářečka Magnum, ta je na větší cívky, jo, na ty dvoustovky a víc a má průměr té brzdy nějakých 50 mm nebo tak podobně, jo. A já jsem si všiml, že ta cívka z Lidla má sice malý průměr, nicméně se dá upravit. Tak jsem si řekl, že to zkusím a to je podstatou celého tohoto videa. A já si myslím, že dále už není třeba nic mluvit, bo všecko bude zřetelně vidět ve videu. Já to pustím zrychleně, vy se pohodlně usaďte a koukejte se, jak robím, bo ono se vždycky dobře kouká, když robí někdo jiný.